Michal jí to tak, tak počkej, Michala, co? Jak se má dá Laura tohle? No takhle za sebe. Ale to se nebudou motat vůbec, víš? To bude život celé, nic nebude nechat. Ale zase lepší je. Já neběžela předtím, ale zase špinavé. Běžíš prout pravý teďko. Nazání! Takže to zase na chvilku. Dobra, ale neopatnou tu chvíli. Chci zasraní trávu.